pojď na špičky, A ticho, jo? Přiš tu kameru. Prostě nedává. Opovaž se. Jdeme od začátku, jdeme od začátku. Sádo, sádo, jdem do lajny, pojď. Pojď, zelený hážou, zelený, rád bych háže! Pojď se broj, zem si ho. Ještě hraj, pojď ho dojet. To je ono, dobře udělaný. A už si řekneme toho jibem, po balon. Dobrožde, ano, pojď to zakončit, pojď! Pojď! Zakončí to! Pojď hrát, Zaber! Neprojde, ano, hraj, hraj! Pojď! No, jde co? Znova! Druhej! Tado! Kdo to tam bude doplňovat, já? No, ještě má. Ještě od nás nebude. Co? Jíbeme se, jíbeme se! To je ono, pojď se broj, pojď! Ano, ještě hraj! Pojď, dobře, dobře! Točky, pojď! Točky! To bylo brány, ne? Paťou, nejízda! Pojď napadat, pojď napadat! Znova přitlač! Dobře, dobře udělaný! Hraj! Záda! No je tady. Žádí mu tam, pojď znovu, Zádo! Pojď! Zebroš, ještě hraj! Pojď, gola! Zádo! Tak to ještě posuň! Na toho Zebroše! Pojď, jeden! Pojď, důraz! Doba, Kubi, rychlej. Paťour! Znova! Znova! Pojď, Kubi, vyraž. Pojď, Niky, pojď, nesmí. Tělo, ano, odvedni hlavu. Rozdat tady, pojď, ano, znova, pojď mu tam, pojď zabrat! Slažo ho, nabíď! Dobře udělaný, ano. Šimano, začni jezdit! Dobre, já, pojď! Pojď tam, proti! Ano, vybojuješ, pojď znova! A znova rád mi žraje! Ano, záda! Ok, už ne? Veno! Zelený máme, pojď! Luky tam mluví! Hraj! Pojď se broj! Pojď! Tady hrajeme, jo? Dělej! Ještě jednou, dobře hrajem! Martine, co je? Kdo si poddají pomoct? Vy jsou tady vzadu! Koukáte na to!
Jana. Jo, nejedu na hlavní místo. Jo, tak prostě, jo. Já nepotřebuji. Dobře, nevadí, Veno, nevadí. Pojďte dát góly, pojďte! Ne? Proti balónu. Ano, neutíkej mu tam, pojď hrát. Hezky, Jirka. Hezky. Luc, vyměň se s Lukym. Odskoč mu, Niky. Dostáni to, Jirko, dostáni to. A pojď, dočky, pojď, pojď. Pojdočky, pojď! Důraz! Jdeš hrozný vaťou! Ani to nespracuješ! Pojď před něj, pojď! Pojď zpátky! No, no, no! Naběr! No! Pojď! Ještě hraj, ještě hraj! Ještě hraj! A to je ono, teď pojď! Pojď do blodu! Dočky! Ne, zakopávám. Hraj s ním. Vím, že to myslí jako přihrávku, ale uvidí něco. Ještě, zvedni hlavu. Fauly. Ježišmarja. To nemá botu. No nemá botu. Když mu jízu. Ne, to nemá špatně. Pojď, pojď sami. Pojď sami. Pojď, pomůj se. Dobře, Niky, to je ono. To je ono, musíš to rozhodit. Pojď. Můžete taky dáš to. Sebro, pojď místo, dočky, pojď dolů. Bude hrát. Taky dáš to. Niky to dá. Kopneš to, Niky. Pojď to na hráče! Nevadí, nevadí. Trem v bránu, ale. Pojď sem, tam máš! Pojď, pojď tam, to je ono, a posuň! Nevadí, nevadí! Sebroš, nemůžeš mu chvít, jo? Pojď, couvej, couvej, každý hráče! Pojď tam máš kůž! Bubna! No natoč se líp, natoč se! Polož si ho, polož si ho, polož si ho, vybez! Jindro, Jindro, dítě v obsazené, tomu nemůžeš si hrát přeci. Pojď a posun, Tádo, pojď do souboje, Tádo! Znova! Kde je zelený do strany? Pojď to hrát! Ježišmarja! No, nebyla by nebyla. Jindro, jo, je Luky, Luky, pokaž. Pojď do obrany a Jirka dopředu. A pojď mu do lajny. To je bodlem, Tádo. Radvič, Radvič, nepojď do lajny. Tady mu to dej na pít, třeba pod golmana klidně hraj. Pokaž, Amer! Pojď, Tádo, to je ono, ještě hraj, Lajna hraje, Lajna hraje! Pojď, pojď! Ale, kdo bude? Já jsem ho upozorňovala. Jo? Ještě málo. Pojď, dočku, běž místo. Leťo, hra. Další. Dobře, Luky, výborně. Pojď, pojď jezdit, pojď jezdit. Pojď posuň. Ten pomalý, Tádo. Radvič dá. Niky, neutíkej mu nikam, pojď mu do lajny. Tádo, neutíkej mu, pojď proti němu. Jí to tam nedokopne. Ty jo. Za nás, pojď ještě. Radvič!
Niky, na prostředek, zavři to. Niky, Nikolasi, na prostředek pojď. Ještě, Nikolasi, víc ke mně. Víc ke mně, Niky. Dobře udělaný, nevadí. Pojď, Baťo, bude napadat, pojď. Pojď. Tado, zakřižuj to! No, Gigi. Baťo, jde! Tak má ho tam vůbec, no? On mu nechal zakrát. Pojď, pojď, vyvez to, zrychli! Dobře, pojď očky, nevadí, pojď ještě hrát! Pojď očky, znova! Dobře, Gigi. Evo, no, otoč se, ano, pojď očky hrát! A znovu rozdej! Rozdej! Sebroš! Ještě hraj do lajny! Pojď tam! A couvej, sebroš místo něj! Posuň! Ano, pojď na góla! Znova! Přelava! Jo! Jo! Vodi! A je tam! Jirko, pojď! Ano, Luky, vytáhni se nahoru, jo? Ne, obranu se zde kluky nahoru. A kdo ho dával teď? Znova jedem! A začnete jezdit! Ty viděl, že to prohraje. Že ten kluk je vytlačí za čáru a tam nemá šanci. Ještě! A rozdej! Pojď se proč! Znova zaber! A znova rozdej! Pojď! Věra je, jo! Pojď tam! Dobře! Kytty! Výborně, Míša! To je přesně volal, Míša! Na mě! Tam se Míšal! Tádo! Pojď do obrany! Ale nemluví tady nikdo jiný než Luky! Pomůžte mu! Pojď, Luky! Rozdej, Radbiš, nechoď do tý kličky! Sebroš, pojď dolů, dělej! Souboj! Dobře! Dělej, pojď! Není čas! Odskoč od něj! Polož si ho, podívej se tady na fronta, běž! Podívej! Krásná přihra! Pojď! Jedem, přidej! Čekaj, Honzo! Honzo! Zase, jenom jednu stranu vidíš! Nepadej! Ještě hraj! Niky, pojď dolů! Je tady? Dobrá, to je ono. Rozhodu, Martine, kletuj hrát! Napadej! Sebroš, vystřel! Pojď tam jezdit! A znova to doplň, Baťka hraje! Pojďte zpátky, Baťo jde! Dobře, teď pojď! Nebrzdi! Nevadí, Míšo, pojď, dej! Neobchodíme, vysuneme to na hráče. Jirko, tady máš hráče. Rychlej, ale. A rozdej. Nevadí, dobře to je udělaný. Pojdočky, hraj! Dalej! Tadle to si nemohli hrát. Jde v sebe! A tady je super. Luky, zkrať krok, děláš dlouhý kroky, pak nemůžeš být rychlej. Nepadej, Furtádo! Dobře, skoro. Radbiš, pojď dolů, dělej! Ano. Dobře, Tádo, to je strašně těžká píč.
Vojtočka do prostředka, před hráčem, který ti tam zbíhá z toho prostředka. Nemůžeš to udělat, pojďte hrát! Pojďte tady zajistit, někdo! Pojď, druhá strana, Niky se rozbíhá! Luky, pojď na to! Pojď zpátky, nemávej! Pojď rád! Dobře, nevadí! Auty už ne, pane rozhodčí. To vidím, až tady hosti ty auty. Pojď, pojď! Zí! Víď, on u tebe stojí, tak mu dej kličku! Tádo, Tádo, pojď si mu počínout, pojď! Kubine, Kubine, pojď, tady, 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 pravá, pravá. Na tebou běží, zbíhá si. A postavíme to, pojď. Vynikající, takže příště bez toho, jo? Jinak dobrý, no pak ráno, nádhera, nádhera, to přijde. Pojď, pojď, pojď hrát, ano, krásný autí. A pojď, Vaťoure, pojď! Jezi, pojď, takže zkus to, zkus to. Dobře, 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 nevadí, nevadí. Je, ta jenom útočíky tam. Nevadí, tak viděl. Pojď, znova. Zelený má, jo? Zelený. Tak pojď, hezký autí, pojď tam v náběhu. Mluvte! Aha! Okej, autí, dobře, Vaťoure, dobře ses tam dostal. A jinak hrajem do týmové. Jirko, za něj! Pojď tam, vole! Vaťoure, pojď zpátky, dělej! Míšo, Míšo! Znova! Nahoru, šampony! Sakra! Lukáši, výborná přidávka! Ezi, to je na levou, co se tam kroutíš na tu pravou? Nebo, pojď Vaťoure, pojď! Druhej! Oho! Pojď další! Dobře, dobře, Ezi, výborně vena. Vydrž ještě chvilku venu, tak se vyměň s útočníkem. No jestli nemůžeš. Pojď tam. Uber trošku, už je to podruhý. Lukášem. Tak, se Zilem. Ezi, pojď dozadu. Tak, nemůžu dohodit. Nehodí, Martine, takový outlouhé. Pojď tam. Nemůžu na ruky. Krimi, budeš mluvit na Zila. No Luky, no Bendo! Raz, dva, posunout, jo? Kousek. Lihu, nemusíme pospíchat. To nejde. Jde to, pojď Radviš. Radviš se rozeběhne. Radviš se rozeběhne. Pojď tam. No, Gigi, dobrý. Co ti uděláš? Jindro, ty kopneš tady na tu stranu. Ne, tam hraješ ty, napadej to tam. Pojď, Vaťoure, pojď! Pojď! Jej, pojď! Proč? Bojíme, se to víš, to, Honzo, podívej se. Pojď, pojď, doplň to! Krásná, krásná! Dobře! Dobře, další! Dobře, nevadí, nevadí, Luky! Luky, dobrý, ale přihrávka ještě lepší musí být. Sleduj! Vaťoure, proč brzdíš? Dobré, hele! To nekecej! Jestli tak pojď si to dal. Plastý. Vaťoure, proč ho nespracuješ, že tady jsi sám? A ty mu to vrátíš takovýhle kopec ještě. Počkej, pojď. Vaťoure, pojď domů, pojď si dal. Dále to zadu, Jirka, je proce. Trošku, a dobrý to bylo, ne? Teď jsme měli tlak, takže jednou zlou bandu. Pojď do lajny, otevři to. Veno, vytlaj, zatlaš tady. Dobré. Tak pojď, Kubin. Nebo ne, už hraj. Pojď tam. Pojď. Nezbavuj se toho, pojď ještě napadá, pojď. Pojď mu do lajny. Mišo, tam byl mouknutý. Zadej, stavovačka pod sebe, jo? Pojďte. Víš, co to je? Nevím. Kolik ještě ne? 4? Jo. Ale dostali jsme jeden, jsme dostali, ne? To bych jsem viděl. Každopádně vedeme. Budeme dít míč, jo? Pojď tam! Pojď, odskoč, ano! Umře, Luky! Pojď, Niky, pojď, Radvič! Ne, Mašku, ne! Kliška pěkná, ale ta přihrávka lepší! Pojď, Dočky, pojď běhat ještě! Dobře. Tak, Aveno, pojď zatlať, pojď tam hrát! Zastavím.
Vojdočky, pojď kousek, pojď. Ještě hraj. Neodkopáváme to jenom, neodkopávej to. Roztáhnu ruk. Výborně, krásně jsi to udělal. Dobře, super, nevadí, super to bylo, hezký. Mají tu na formu dneska. Pojď mu noze, pojď se mu noze běhnout do lajny, pojď do lajny odskočit. Tádo, pojď si pro balón, pojď tam běhnout do toho prostředka znova. Pojď Vašku. Výborně. No, dej. Pojď Tádo, pojď. Už to dá, jestli můžeš. Tádo, pojď! Dobrá, dobře. Znovu odskoč, pojď mezi ně! Vystup. Jindro, to není přizná přihrávka, ale... To není jediný. Připrav si to, lepší připravit. Dej do nohy, hraní! Na druhé straně je tady hráč! Tady máte hráče, bovaný ho! Že jo? Pojď tam! No, Jirko! Když tak si pomůže, dej to na zem, okamžitě. Vojdočky, pojď! A znova sebrat! Kubí, neválcuj to! Vymysli něco, hezkýho! Pojď Vaško, ještě výborný! Slunce mi do toho si Kubí, rozehraj to, pojď! Každý hráče! Proč je tam sám? Pojď Tádo, naber se těch místě! Čo, nepřebíjej ty souboje! A hraj dočky, pojď hrát! Pojď ještě! Tak rozdíj to na druhou stranu! Tak, to je ono! Pojď tam taky, pojď! Luky, nepropadni! Dobře, Míšo! Nekašlete se na to tady vzadu! Pojďte bránit kluci taky! Tak, to ještěš na stále! Tak, to je ono, pojď! Nevadí! Pane rozhodčí! Lepší! Dře! Pomož mu, Jirko! Zavolej si! Pojď, zvedni hlavu! Dočky! My bychom měli končit, 20 minut se hraje. 25. Aha. Nemáš 20, jo? No, pojďte, běhnu pro balónek. Pojďte. Ty se nám na letrika. Ano, to je ono, rozdej. Veno, rozbíháme to. Pojď tam. Vytlač, oba dva. Pojď tam. Stávej, Baťoure. A pojď na bránu. Ne. Veno. Nebo tam dojdi. Luky, pojď. Pojď, dobře udělaný. Pojďte tam, pojď. Dobře to bylo. Zde Míšo! Pojď hrát! Kubine, to šlo na tebe, pozor na to. To neznamená jenom dopředu, ale jdu za druhé. Se hlásí, ale pět minut, že nemůže. Pojď Vašku, ještě chvíli. Polož to a vyvez to. A zvedni hlavu. Vystup. To je ono, pojď hrát. Nebrzdi! Výborně! Olej! Dobře, Niky, dobře, Niky! Honzi jsou pěti na čumáce. Dobrý? Pláče, bolí to. Jinak řekni, že nemůžeš. Pojď makat! Jdeme, běž! Pojď znova doplň! Kuráz! Výborně, Vašo! Pojď tam, Vaťo! Veno, do nohy, jo, lepší! Posuň! Pojď sebrat, pojď! A zvedni hlavu! No jo. Ne, půjď to být. Hraj! Ale pod bránu musíme hrát. Pojď, a jdeme. Stačí. Sebrat, pojď! Pojď tam. Teď ho tam. Bojový pokřik. Křičel. A trf to! Hezký to bylo. Hezký Jirko, hezký Kube. No, to bylo vidět teda.
30, 40, 68, má šance. Tam už pískali, jak pískali. Pašku! Rozchoď to, chudák! Když to vrátíš, promiňte to napřed, na Jumbo Pro. To nejde. Nejde to? Takovou nemám. Ne, to se mu říká ta projekce. Ta prostorová. Holograf. Holograf, nejde. Jsme se to přehráli, zpátky zastavili, obešli to. Jsem si pouštěl nějaký starý video, než se vyšme na hodce na trojkama. A tam bylo do brány, a z brány ven gol a ruch. Hrajte, dva všichni. Go. A ty jedině, hrajte! A všichni, no to pochopné. Kde máš nohu? Kde máš nohu? Tam šišku.